Z webové stránky multidict.net se přímo dostanete ke třem jazykovým nástrojům. Clilstore, Wordlink a Multidict. Multidict je nástroj, který umožňuje používat jednojazyčné a dvoujazyčné slovníky. Je také možno vytvářet mnoho dvojazyčných kombinací, které nikde jinde nenaleznete. Wordlink je navržený tak, aby propojoval jednotlivá slova z webových stránek s relevantním online slovníkem. Wordlink využívá nástroje Multidict. Clilstore je online sbírka jednotek jazykového vzdělávání pro mnoho cizích jazyků. Pomáhá studentům číst texty propojením každého slova přes Multidict. Pro maximální využívání nástrojů Clilstore a Wordlink je zapotřebí pochopit, jak funguje Multidict, takže se na něj pojďme podívat detailněji. Multidict vypadá na první pohled velmi jednoduše. Zadejme například slovo transducer a poté pomocí rozbalovacího menu zjistíme, o jaký jazyk se jedná. Jak můžete vidět, Multidict obsahuje spoustu jazyků. Já pro tento případ vyberu angličtinu a kliknu na tlačítko Go. Všimněte si, že v okně probíhá aktivita. Kdybychom chtěli znát význam slova transducer v angličtině, zvolili bychom angličtinu v poli to. Ale teď chceme požádat Multidict, aby nám pomohl přeložit slovo transducer do španělštiny. Takže klikneme na to a v rozbalovacím menu vybereme Espanol. Multidict se tedy pokusí přeložit vybrané slovo z angličtiny do španělštiny pomocí slovníku, který je mezi uživateli nejvíce populární. Multidict obsahuje například 24 slovníků pro překlad z angličtiny do španělštiny. Pokud víte o dobrém slovníku, který není používán v nástroji Multidict, klikněte na About v horní části stránky, kde najdete informace o tom, jak nám poslat svůj návrh. Je velmi důležité vybrat takový slovník, který je nejvhodnější pro vaše účely. Každý slovník má své silné a slabé stránky. Pokud nějaký slovník neobsahuje slovo, které hledáte, je potřeba vybrat slovník jiný. Slovník můžete změnit v rozbalovacím menu, nebo stačí kliknout na jednu z ikon slovníku. Jako příklad jsme použili technický výraz transducer, který tedy není k nalezení ve všech slovnících. Takže vyzkoušíme některý z dalších slovníků kliknutím na jejich ikonu. Jedním z mých nejoblíbenějších je IATE slovník. Je to pravděpodobně ta nejlepší volba pro právní předpisy, texty a také odborné termíny. IATE rozděluje termíny podle kontextu, což vám umožní co nejpřesnější překlad. V nástroji Multidict můžu také vyhledat kombinace slov jako například look for nebo look after. Pojďme se tedy podívat na to, jak je Multidict využíván ve Wordlink. Vrátím se zpět do multidict.net menu a vyberu Wordlink. V nástroji Wordlink můžeme převádět celé webové stránky tak, že budou všechna slova v textu propojena s online slovníky. V prvním kroku je nutné zvolit ve Wordlink jazyk stránky. Pro tento případ vybereme angličtinu. Poté napíšeme adresu webové stránky, v tomto případě cnn.com, a klikneme na tlačítko Go. Nyní stačí kliknout na slovo a vyhledat ho v Multidict. Zde mohu vyhledat pouze jedno slovo. Pokud potřebujeme přeložit kombinaci slov jako například look for nebo look after, musíme do Multidict vložit celý výraz. Jak můžete vidět, Multidict si pamatuje, která slova byla použita naposledy i slovní spojení, se kterými jste už pracovali. Jazyk i druh slovníku je možné změnit v podstatě kdykoliv.
Pokud klikneme na odkaz, bude další stránka také převedena pomocí WordLink. Pokud chceme vyhledat slovo, které již existuje pod hypertextovým odkazem, klikneme na pole Remove Existing Links a vybereme Go. Pojďme se nyní podívat na to, jak se Multidict používá v nástroji Clilstore. Vrátím se tedy do menu multidict.net. Na stránce multidict.net existují dvě varianty pro Clilstore. Chcete-li přejít na jednotku jazykového vzdělávání v Clilstore, klikněte na modrou šipku ukazující na Students. Prvním krokem je zvolit výukový jazyk. Pro tento příklad vybereme English. U některých webových prohlížečů je potřeba kliknout na Submit, když zvolíte jazyk. Teď můžeme vidět pouze seznam lekcí pro výuku angličtiny. Nalevo od názvu každé kapitoly můžeme vidět jazykovou obtížnost od A1 do C2. A1 je nejjednodušší úroveň. Pro jednodušší výběr jednotek, které odpovídají dané úrovni, nejprve zvolíme jazykovou obtížnost. Teď projdeme jednotlivé úrovně, abychom viděli, jaký obsah je k dispozici na různých úrovních. Další sloupec ukazuje, jestli kapitola využívá média, jako je video nebo zvuk. V databázi je také možné vyhledat a rozstřídit jednotlivé kapitoly. Pokud klikneme na pole Média, seznam se seřadí podle typu média využívaného v kapitolách. Pokud hledáme konkrétní kapitolu nebo se snažíme najít určité téma, můžeme zadat hledané slovo do kolonky Title nebo Text and Summary a klikneme na pole Find. V případě, že chceme znát více informací o kapitolách nebo jejich autora, případně kolik slov jednotka má, můžeme přidávat i sloupce. Sloupec odstraníme kliknutím na červené X. Zobrazení lze také obnovit do původního nastavení kliknutím na tlačítko Clear All nebo Restore. Vybereme například lekci s názvem Wiring a Typical British Plug, což je střední úroveň. Nyní můžeme přehrát video. Wiring a plug. Instructions. This is a typical British 13 amp plug. A klikneme na slova, která chceme vyhledat. Tento text je doslovným přepisem vybraného videa. V poli Multidict po pravé straně vidíme výsledky. Zde můžeme vyhledat pouze jedno slovo. Pokud potřebujeme přeložit kombinaci slov, jako například look for nebo look after, musíme do Multidict zadat celý výraz. Některé lekce jsou také propojeny s dalšími stránkami nebo cvičeními. Tato lekce je propojena s exercises, které je zároveň možné stáhnout.